Pro návštěvníky regionálního muzea v Chrudimi jsme připravili výstavu s názvem Vánoce. Připravili jsme ji letos o něco dříve, než bývá asi tradicí, ale začíná nám už svatomartinské období. Připravili jsme si vánoční interiéry, které tady samozřejmě představíme v různých obdobích od přelomu 18. až 19. století, kdy se návštěvník může podívat, jak se stolovalo, jak se rodina scházela u vánočního stolu prostřeného, jaké v té době byly zvyklosti, jaké se peklo vánoční cukroví. Potom se bude moci podívat do prostředí takového prvorepublikového, do takové kuchyňky, kde se vařilo, kde se peklo cukroví, a končí ta naše expozice pohledem do takového dobového prostředí 70. let. Letos jsme si specialitu připravili. Každý návštěvník si může už předem připravit své vánoční nebo i novoroční přání a budeme tady sestavovat vánoční společný řetěz. Bude to řetěz vánočních přáníček, který potom rozvěsíme tady v prostorách regionálního muzea v Chrudimi. Samozřejmě po 10 letech se vystavuje krásný chrudimský betlém, který pochází z roku 1850. Věříme, že to je asi největší atraktivita této výstavy a samozřejmě máme ještě připravené betlémy dřevěné, keramické nebo z kukuřičného šustí, které jsou ve vestibulu muzea. Výstava zahajuje vernisáží 10. listopadu od 17 hodin a potrvá do 8. ledna příštího roku.